Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Na úplném začátku zpráv z regionu si zrekapitulujeme volby. Do zastupitelstva Plzeňského kraje se dostali podle pořadí a rozdělení mandátů. ANO 2011 s 24 mandáty. ODS a TOP 09 společně do kraje 9 mandátů. Starostové a nezávislí 8 mandátů. Stačilo KSČM, SDSN a ČSNS se 4 mandáty. Pro náš kraj, pro Plzeň, KDU-ČSL také se 4 mandáty. SPD a Trikolora 3 mandáty. A také se 3 mandáty Česká pirátská strana. Do Senátu parlamentu České republiky za volební obvod 11 Domažlice postupují do druhého kola. Jan Látka za ANO a Vladislav Vilímec za ODS. K urnám přišlo v Plzeňském kraji přes 30% voličů. Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Olčo? No. Natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.